Krásný den, moc vás zdravím a rád bych s vámi sdílel tip, jak usnout. <laughs> Myslím, že každým se to někdy stane, prostě lehneme si a nemůžeme usnout. Pokud to zrovna není tím, že jsme vypili příliš kofeinu, nebo že jsme byli přes den příliš ve stresu, nebo že to je nějaká dlouhodobá obtíž, tak z největší pravděpodobnosti je to tím, že nám prostě jede hlava. A tak je otázka, jak ji vypnout, jak ji zpomalit, jak zpomalit ty myšlenky, abychom konečně mohli usnout. A je to takový dvoukrokový postup, který extrémně dobře zabírá a mě fakt po každý pomůže. A funguje to tak, že tady tu techniku udělám a další věc, na kterou si vzpomenu, tak je ráno, po tom, co se probudím, že aha, já jsem vlastně dělal tu techniku a pak jsem asi usnul. <laughs> Takhle dobře mi to funguje. A je to o tom za prvý rozhodnout se, že jdu spát, rozhodnout se, že chci vypnout hlavu. Protože často tam je takovej, takovej jako, taková touha vlastně rozvíjet nějaké ty myšlenky. oni můžou být zábavní, záživní, možná ještě chcem přemýšlet o práci, něco. Ale je potřeba si věnovat tu laskavost sami k sobě tím, že se rozhodneme, že ok, teď ukončuju myšlení, přestože je spousta zajímavých témat a jdu spát. Je to taková laskavost ke svýmu tělu, protože vnímám, že už je třeba unavený a prostě chce spát a ta hlava by frčela dál. Takže to je první krok, rozhodnout se. Druhý krok, přenést pozornost do těla. Naprosto klíčová záležitost, abychom nezůstávali v té hlavě, v těch myšlenkách, ale se stoupili do našeho těla. A to můžeme udělat jednoduše tím, že budeme jenom vnímat, jak se naše tělo cítí a jak se fyzicky cítí, jak se dotýká a povlečení a polštáře a peřiny, jak máme položenou hlavu, můžeme cítit tíhu našeho těla, můžeme ještě si tak jako ho porovnat a navnímat, kde třeba, jak se nám bude líp ležet a tak dál. A zkrátka tímhle způsobem se více zaměřit na pocity v těle. No a velmi rychle se potom stane, že začnete usínat a potom usnete, a protože už najednou ubyde té mentální aktivity, která energizuje ten mozek, Přeneseme se do toho těla, které samo o sobě může být docela unavené po celém dni, a ta únava najednou se, jak kdyby, námi rozprostře a my přejdeme pozvolně do spánku. Je možné, že to bude chtít několikrát jako vyzkoušet, než se vám to začne dařit. Zkuste to pětkrát, šestkrát, desetkrát a uvidíte, že se vám to začne dařit a že budete mít úplně úžasnou techniku, úžasný způsob, jak pokaždý usnout, když budete chtít usnout. Jak říkám, pokud zrovna jste extra rozsvrčený, protože máte spoustu kofeinu v sobě nebo něco, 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 tak je možný, že tady to nepomůže. Ale pokud jde o takovou tu klasickou, prostě nemůžu usnout, protože mi jede hlava, tak s tím to zaručeně pomáhá. Tak zkoušejte přinášet pozornost do těla a uvidíte, jak se vám to bude dařit. Krásný den. Ahoj.